že všechno dojde. Jsem na pokraji společnosti. Pane, lovím do mě, hledá místo pro mě, do očí se nikomu nedívám. Jako zvíře, co trpí, jako palím si věci, jako vlci, co pijou, jako hledám si jinou, jako malý dítě, skáču do sítě, jako lidi, co pijou, a pořiždý žijou. Petr Hošek tam nahoru, jsem se na životě mi nastala směna a pro mě nečekaná. Musí, že nemůžu souhnout, prošel jsem těžkou zkouškou, rázem přišel pán a jeden. Jako zvíře, co trpí, jako balí si věci, jako vlci, co pijou, jako hledám si jinou, jako malý dítě, skáču do sítě, jako lidi, co pijou, a pořiští žilou. Takže Pohořelice, čau! Adios, kamarádi, pankáči, zvali jsme spolu Senioty.
Adios, kamarádi, bakáči, no future for me. Adios, kamarádi, bakáči, zbali jsme spolu, těmi hodní. Adios, kamarádi, bakáči, no future for me. No future for me. No future for me. No future for me. Tak jo! Ahoj, poslední náš festival zakončený v Pohořelicích. Letošního léta. Užijte si dobu, užijte si festival. Děkujeme za pozvání. Jak to vždycky super s váma. Ahoj, SPS! Takže za půl hodinu stánku. Čau! Čau! Takže děkujeme, senior tým se s váma loučí. A když tak se uvidíme ve stánku Dogy, tam máme mu náš stánku. Čau! A děkujeme, ahoj, SPS!